Ahoj, jmenuji se Nadia a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude konečně 5 tipů a triků, jak se naučit nějaký ten jazyk. A myslím si, že můžeme jít na to. Tohle je hodně slibovaný video, hodně dlouho slibovaný video, možná nějaký rok. Ale víte, když jsem přemýšlela ve finále, jakým směrem přistoupit k tady tomu videu a myslím si, že to bude spíš založeno na mých osobních zkušenostech, asi u tady těch motivačních videí a tady těch prostě videí mluv budu dávat takový to červený upozornění vždycky na začátku videa, že tohle videa jsou většinou založeny na osobních zkušenostech. Bohužel žádný jakoby knižní podklady tady nemám, protože každý se učíme jiný jazyk, nebo každý jsme se učili jiný jazyk. A hlavně já už upřímně si žádný jazyk teďka momentálně neučím, což je škoda. A žádný v podstatě podklady u sebe nemám, možná jsem tam nějaký slovník, ale myslím si, že tady nenajdeme ani žádný česko-ruský třeba slovník nebo tak. Abych to uvedla celý do problematiky, já totiž nechci stříhat toto video, tak ho zkusím udělat na jeden zátah. A já jsem se naučila česky ve chvíli, když jsem se sem přistěhovala, to je logicky. Já jsem tady 11,5 let, myslím, že už jsem to v nějakým z videí říkala. A přistěhovala jsem se do Prahy v půlce školního roku. A v půlce školního roku vlastně já jsem chodila půl roku na ruskou, do ruské školy, tady v Chrašťanech, to je prostě za Zličinem, Bůh ví kde. A tam je taková soukromá ruská škola a můj děda a babička, který vlastně mě sem vzali tehdy, tak se báli nějakého kulturního šoku a báli se, že to prostě nezvládnu, protože já už jsem byla docela dospělá, mě bylo opravdu jako skoro 14, mě bylo 13 let a 11 měsíců v podstatě, takže oni se báli, že to jako nezvládnu, že nezapadnu prostě nějakým způsobem do český mluvící třídy třeba, tak mě hodili nejdřív na půl roku na ruskou školu nebo do ruské školy, kde jsme se učili češtinu jenom jako cizí jazyk. A bylo to takový zvláštní, protože vždycky, když se ten jazyk učíte jako cizí jazyk, tak to není úplně jako dobrý, protože máte k tomu takový jako odpor, jako že se to učíte z donucení. Takže samozřejmě za půl roku jsem se nic nenaučila. Pak další rok jsem chodila do prváku na česko-ruský gympl, který je teďka, myslím, dřív byl kousek od Mladý Boleslavy. Já si teďka nespomenu na to město. A potom se vlastně přestěhovala někam na Prahu 10, si myslím. A je to takové jakoby mixlej gympl, že tam je většinou třeba třída ruskomluvících dětí, ale učitelé a profesoři jsou Češi a normálně výuka probíhá v českém jazyce. Bylo to takový celý pofiderní ten rok, my jsme byli dvě třídy, v jedné třídě byly 3 lidi, v druhý 7. Bylo hrozně vtipný. Takže já jsem se taky naučila velký kulový. Chodila za mnou paní učitelka jednou za týden jako soukromí hodiny. A tak, já se omlouvám, ale po včerejším streamu mě trošku jako, mám trošku chrchla. No a takže pořád pro mě to byl takový jako kdyby cizí jazyk. A potom jsem vlastně do druháku už jsem šla na český gympl, kdy jsem půl roku prvních asi skoro nemluvila, protože neuměla jsem. A potom se to ze mě začalo sypat a nějakým způsobem jsem začala mluvit. Takže první tip, který já vám osobně doporučuji, jak se naučit jakýkoliv jazyk, naučte se mít rádi jazyk, který se učíte. To je zásadní a důležitá věc a zásadní a důležitá problematika celého tady toho problému, jestli to tak můžu říct. Protože ve chvíli, když nemáte žádný citový vztah k jazyku, který se učíte, tak se ho v životě nenaučíte. Protože to bude takový to zdonucení, takový to, když nerádi čtete a někdo vás nutí, to je úplně to samé. Když se budete učit jazyk, který pro vás nic neznamená, který pro vás prostě nevíte vůbec o něm nic, ani o tom státě, kde ten třeba jazyk je jakoby hlavním jazykem a tak dále, tak se ho prostě nenaučíte. Budete k němu mít takový ten vnitřní odpor a nebude to. Takže pokud se chcete naučit nějaký jazyk jako pořádně a jakože abyste dokázali o tom nějakým způsobem mluvit, tak rozhodně doporučuji naučit se ten jazyk mít rád. Tip číslo 2. Nebát se. A teď pochopíte proč. Já když jsem tady byla čerstvě třeba rok nebo dva, tak můj děda třeba říkal, hele Miláčku, běž se tamhle zeptat. A já, ne, a co budu říkat? A já neumím. Tohle je taky zásadní a hodně náročná věc, protože my se bojíme být trapný, my se bojíme být jako kdyby, já nevím, že se nám někdo bude smát, že ten jazyk ovládáme špatně a tak dále.
Je to vnitřní hranice svoje, kterou musíte prostě nějakým způsobem přešlápnout a nebát se mluvit v jazyce, který se učíte. Kor, když máte možnost mluvit třeba s někým, pro kterýho ten jazyk jako kdyby je mateřský a který ten jazyk ovládá na 150 000%. Prostě se nebát. Často se stává, že lidi se bojí mluvit v jazyce, který se učí, a myslím si, že je to velká škoda, protože jedině v konverzaci a jedině prostě v tom trénování se naučíte prostě ten jazyk nějakým způsobem, pochytíte to a budete ho mít na sluchu, ale tady je důležitý se nebát. Nebát se být směšný občas, taky se to stává, nebát se prostě být nějakým způsobem opravený a tak dále. Tip číslo 3. Nechte se opravovat. To je věc, kterou já jsem třeba zvládám docela dost dobře, si myslím. A já hodně mám ráda, když mě někdo opravuje. Stává se mi to dodnes. Dodnes mě lidi opravují, dodnes nějaká slovička říkám špatně, používám je v nějaký větě, kde se třeba to vůbec nepoužívá. Píšu, dělám tisíce gramatických chyb, pokud mě sledujete na Instagramu, tak to moc dobře víte. A já upřímně mám velkou radost, když mě člověk opraví. A nebojte se toho, nebuďte naštvaný na to, že vás někdo opravuje, jakože já jsem Bůh a nikdo mě nebude opravovat vůbec. Právě tím, jak vás někdo opraví, věřte mi, že jako není to potupa, ale prostě budete tady mít najednou brouka, že aha, tam jsem to jakoby řekl špatně, tam jsem to prostě nějakým způsobem, nevím. Opravdu se nechte opravit, prostě nechte se opravovat, já jsem dokonce, já dost často i říkám svýmu okolí a svým kamarádům a říkám prostě hele v pohodě, protože lidi se vás bojí i opravit, bojí se vás nějakým způsobem dotknout. Vůbec, naopak, pokud se dostáváte do nějaké společnosti, která mluví jazykem, kterým se zrovna učíte, tak je o to požádejte, řekněte hele prostě teď budu mluvit a kdyby náhodou nějaká chyba, tak mi to prosím řekni, prostě řekni to a opravdu... Opravdu užívejte si toho, že vás někdo opravuje v tom jazyce, protože tím se nejlépe učíte, věřte mi. Tip číslo 4. A ten je... Čtěte. Poslouchejte hudbu. A koukejte se na filmy v tom jazyce. Je to trapný. Ví to každý. A tím, jak to každý ví, tak to nikdo nedělá. Opravdu to tak je. Moje slovní zásoba se doplňovala jenom a pouze díky knihám. Já jsem teda samozřejmě koukala na nějaké české pořady, zprávy, myslím, že jsem i měla nějaký období Ulice a Ordinac a tady těch blbostí, ale máte to pořád na sluchu. Jenomže tady je ten problém, že pokud se učíte jazyk jenom v tady tom jakoby v těch rutinných záležitostech, jakože prostě každodenní život a každodenní konverzace a tak dále, tak furt dokola omýváte tu samou slovní zásobu, což jako je dobrý na zopakování, ale zas na druhou stranu to není úplně fajn, protože nedoplňujete svoji slovní zásobu a k tomu, ačkoliv prostě neknihomolové tady budou si tleskat nečelo a říkat si, že já jsem blba, ale na to, abyste doplnili svoji slovní zásobu k tomu knihy opravdu potřebujete. Protože čím víc toho přečtete, věřte mi, že minimálně 15% z toho, kdybyste slovní zásoby, který je pro vás nova, tak vám zůstane v hlavě a budete ji používat, aniž byste to třeba o tom věděli. Mně se stává, že když píšu nějaké příspěvky na Instagramy a nevím, na Facebook a tak dále, používám slovíčka, které ani nevím, kde jsem jako vzala. Opravdu se mi to dost často stává, že prostě píšu větu a ona se mi nějak sformuluje v hlavě sama, teď ji napíšu a říkám si ty vole, pardon, a říkám si ty Naďo, kde jsi to slovo sebrala? Ale to je právě to podvědomí. Právě to vaše druhý, prostě ten váš tichý hlas, co máte uvnitř, který když čtete, tak vnímá tu slovní zásobu a v tu správnou chvíli umí ta slova použít. Ale to dávají knihy, protože co si budeme vyprávět, televize, slovní zásoby televizních pořadů, seriálu a tak dále není zas tak jako kvalitní. A hudba je dobrá, jenomže tam je taky ten problém, že se většinou naučíte jednu písničku a posloucháte ji furt dokola a prostě ji zpíváte a nedej bože ještě zkomolíte slova, jak já zpívám Camio Dolor a vůbec nevím, o čem zpívám. Takže tam je to takový taky jako, že dobrý mít ten jazyk na sluchu, ale zas na druhou stranu jako dávejte na to bacha. Myslím si, že knihy v tomhle jsou dobrý a pro ty z vás odvážní, co jako... nemáte problém s tím psát si něco do knihy, tak si to tam pište. Přikládejte si ta slovíčka a pište to do knih, protože čím víc, protože vám bude jakoby fungovat více
takových těch faktorů paměti, takže budete mít jak ten vizuální, tak i ten mechanický, že budete psát a ta paměť prostě bude třeba dvakrát lepší, jestli mi rozumíte. Prostě nebudete to jenom vnímat očima a mozkem, ale budete to mít jakoby i mechanicky, že to napíšete a třeba si to přečtete i nahlas. Já jsem často, když jsem začínala, jakoby, nebo když jsem nebyla za stolik zkušená v českém jazyce, tak jsem dost často i četla nahlas. Jakože na férovku nahlas. Učila jsem se básničky, to taky hrozně dobře pomáhá, spíš na paměť, ale pomáhá to jako... Důležitý je vědět, o čem ta básnička je, což pokud ten jazyk neovládáte na 100%, což se mi stávalo na střední škole dost často, že jsem se učila básničky, vyprávěla se mi, paní učitelka seděla a měla slzy v očích a říkala mi, Naďo, plovouk dolů, a Naďa vůbec nevěděla, o čem ta básnička byla třeba, jo. Ale to je tím vnímaním jazyku, protože na to musíte pak časem přijít. A typ číslo 5, ten je hrozně trapný, ten vám opakujou všichni a i já vám ho zopakuju. Jazyk je o každodenní práci. Pokud máte cíl se naučit ten jazyk, tak si ho zpříjemněte, naučte se ho mít rádi a opakujte ho každý den. Prostě nemusíte, já si pamatuju, když jsem se učila prostě česky, anglicky, nevím, co ještě německy, tak moje rodina mi vždycky říkala, napiš si 10 slovíček a každý večer si uč 10 slovíček. Já to tak nenáviděla. Já jsem to brala jako povinnost a to je špatný. Neberte si to jako povinnost. Já nevím, jeden den čtěte knihu, druhý den se koukejte na ten film v tom jazyce, třetí den si napište nějaká ta slovíčka, naučte si ty slovíčka, čtvrtý den polepte si sešit. Já nevím, já jsem lepila často sešity, že jsem vyřezávala, vidíte, toto je právě ten nedostatek jazyku. Vystřihávala jsem různý obrázky z časopisu, měla jsem takový velký sešit, já teda nevím, kde ho mám teďka, ale lepila jsem to na prázdní stránky, třeba já nevím, brala jsem téma oblečení, tak jsem lepila kabát, sukní, já nevím, kalhoty a podobný a dopisovala jsem si k tomu prostě v obrázku to slovo. Je to vizuální, prostě paměť, zároveň mechanická a prostě hra, super, pokud je vám nějakých 15-16, věřte mi, že to vás baví. Takže tohle je fakt dobrý tip. Ale opravdu si k tomu jazyku vracet je každý den a nejlépe, pokud to je to nejdůležitější, nejlépe vás naučí prostředí. Ve chvíli, víte, když vás někdo hodí do vody a prostě plavej, takže pokud máte možnost a učíte se nějaký jazyk a máte možnost se dostat do prostředí nebo do společnosti, kde lidi výhradně mluví jenom tím jazykem, který vy se učíte, tak pusťte se do toho. Vůbec se toho nestyďte, mluvte s nimi, a poslouchejte je a věřte mi, stane se vám to tak, jak se to stalo mně, začnete mluvit, aniž byste věděli, jak se to stalo. Protože váš mozek, nebo náš mozek celkově je úplně neuvěřitelný tvor, je to prostě velký neprozkoumaný zázrak a ten vnímá i to, co si myslíte, že nevnímá. Takže pokud se dostanete do nějakého prostředí, kde všichni budou mluvit anglicky a vy se chcete naučit angličtinu, tak za 2 měsíce budete mluvit úplně na stejné úrovni, nebo aspoň na podobný. Ale chce to co? Chce to chtít si nějaký ten jazyk naučit. Kdybyste se mě chtěli zeptat, tak umím česky, rusky, ukrajinsky, anglicky a umím trošku německy, ale u mě se ten nastal u němčiny ten problém, že já němčinu jakoby nemám ráda, jakože hodně nemám ráda, takže já jsem k ní nikdy nenašla vztah, přitom nemyslím si, že jsem na jazyky nějakým způsobem blba, ale prostě němčinu jsem nikdy jako nevyhledávala a nemám ji moc ráda a taky za 6 let, co jsem se ji učila, tak jsem se ji moc nenaučila. Tohle je ode mě vše. Děkuji vám, že jste u tady toho videa byli se mnou. Napište mi dolů do komentáře, co si o tom myslíte, jestli se mnou souhlasíte, jestli nesouhlasíte a jaký si jazyk zrovna učíte a jak vám to jde. Uvidíme se u dalšího videa a doufám, že v sobotu už nebudu vynechávat žádný dny, pokusím se o to. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.